Ahoj, vítám vás opět Míla s Terkou u kroužku Food Caring. A dneska jsme si pro vás připravili z okurky, uděláme takovou kytičku a z řetkvičky vám ukážeme takový leknínek. A nebudeme zdržovat a můžeme... Na výrobu kytičky budeme potřebovat kousek salátové okurky, prkínko a nůž. Pustíme se do toho, vezmeme si okurku. Vyrobíme takový prstýnek, asi tak půl centimetru široký, proužek. A vykrojíme dužinu, ale ne úplně. A tady si z další části vykrájíme slabé proužky, kolečka, okurky. Dohromady asi 6 plátků, ze kterých vlastně vytvoříme tu kytičku. Ty plátky nesmí být široký, protože potom by nám to nešlo stočit a vlastně ta kytička by nám z toho prstýnku, který tady vytváří Terka, vypadla. Jo? Plátky okurky si pokládáme takhle přes sebe. A poté trošičku ještě větší to udělám, lehce. Si to hezky poskládáme, připravíme kousičky od sebe, asi 8 plátků. A teď opatrně budeme stáčet do sebe, jako když děláte štrůdl nebo nějaký záven. Aby nám vznikla taková jakoby trubička. Když jsme na konci, vezmeme si připravený prstýnek nebo vykrojené kolečko, do kterého kytičku vložíme opatrně, aby se nám nerozpadla. A na konci, kde nám ta kytička bude stát, to seřízneme, aby to zůstalo rovný tvar. Takže z té strany, kde se nám to bude zdát lepší, necháme a strana, která si moc nepovedla, seřízneme. A takhle nám krásně vznikne kytička, krásně nám v tom prstínku stojí. Dále budeme potřebovat na výrobu leknínku řetkvičku. Seřízneme si ji z obou stran. Na seřezávání lístečku budeme potřebovat speciální dlátko, které se podobá škrabce. Vezmeme si řetkvičku do ruky a opatrně vyřezáváme takové lístečky. Nejdeme úplně do konce, aby jsme to neuřízli. A z každé strany jdeme krásně takhle od sebe a už nám vzniká pomalinku květ leknínu. A když máme celou stranu hotovou, tak začneme zase postupně z vršku a pořád dokola. Vlastně se dostaneme až ke špičce řetkvičky, kde nám vznikne ten střed toho letního. Tady už to máme asi skoro vyřezané. A nyní řetkvičku dáme do studené vody a necháme chvilinku odpočinout, kde nám vlastně se ty lístečky otevřou a vznikne nám krásný leknín. Tak, tady máme jeden připravený. Takhle nějak by to mělo vypadat. Tak a máme hotovo. Kytičku z okurky a letní kytičky. Doufám, že se vám video líbilo a že nám budete sledovat taky nadále. A my se s vámi teď rozloučíme a budeme se těšit na příště. Mějte se, ahoj!